Dobrý den, milí diváci. Začíná deník Brněnské jedničky. Jsem rád, že jste s námi. Vítejte. Jihomoravští hasiči vyjíždějí v létě k většímu počtu požárů zemědělských plodin a techniky než v předchozích letech. Už nyní je počet výjezdů k těmto událostem dvakrát větší než v minulém roce. Letošní léto je slunečné a teploty na teploměru stoupají hodně vysoko. Zemědělské plodiny díky tomu dozrávají dříve než v minulých letech. S tím souvisí i dřívější pohyb zemědělských strojů po polích, loukách a pastvinách. Nejen dřívější začátek žňových prací může za to, že požáru je v zemědělské oblasti více než obvykle. Ve většině případů k ohni vedl neutěšený stav zemědělské techniky. Je potřeba, aby zemědělci měli tu techniku správně ošetřenou ještě než vyjede na pole. To znamená veškeré plochy, kde může docházet ke tření a k jiskření a k přehřívání, tak musí být dobře namazány, stejně tak zkontrolována elektroizolace. Měly by být vybaveny hasicím přístrojem, doporučujeme, i když je třeba na poli fekální vůz z vodu, aby mohl zahájit to hašení ještě do našeho příjezdu. V Jihomoravském kraji i přes velmi suché počasí hejtman nebyl nucen rozhodnout o zákazu rozdělávání ohně ve volné přírodě. I tak ale platí neustále určitá pravidla, obzvlášť okolí lesů. Stále platí, a je to dáno zákonem, že v lese se nesmí rozdělávat oheň, ten se může rozdělávat minimálně 50 metrů od hranice lesa, a to je potřeba v tomto suchém počasí respektovat. Nejen oheň ale zaměstnává hasiče. Jejich výjezdy k dopravním nehodám už dlouhodobě překračují počty požárů. Statisticky nemáme úplně podchycenou strukturu těch dopravních nehod, protože to patří do kompetence policie České republiky. Faktem je, že v době dovolených zasahujeme poměrně často na těch hlavních tazích, ať už jsou to silnice první třídy nebo dálnice. Náměstí plné mužů a žen v uniformách, přelet vrtulníků a i stíhacích letounů. To byl slavnostní akt vyřazení vojenských absolventů Univerzity obrany. Od loňského roku se přesunul z kasáren na náměstí Svobody a přístupný je tak široké veřejnosti. Vyřadit a do služby. Univerzitu obrany přímo v centru města slavnostně ukončilo letošních 114 absolventů. Jiří Kratochvíl byl díky pilnému studování ze všech nejlepší. K poctě ale přistupuje skromně. V globále určitě jsou lepší a horší studenti, ale když byste věnovala chvíli kterémkoliv z absolventů, tak věřím, že každý z nich je mimořádný v tom, co dělá. A já to beru pouze jako zástupnou roli za všech těch 114 absolventů, kteří dneska končili. Samozřejmě je to výborný pocit. V souvislosti s navyšováním stavu v armádě přichází i potřeba většího počtu důstojníků. Univerzitě obrany se daří lákat nové zájemce ke studiu. Každý rok jich do nejrůznějších oborů nastupuje zhruba o stovku víc. S tímto trendem chce univerzita pokračovat. Máme to složitější v tom, že my se nezabýváme jenom jejich studijními schopnosti anebo studijními předpoklady, ale je to ovlivněno i zdravotním stavem. Takže pokud se nám podaří sehnat dost osob, které mají dobré studijní předpoklady, ale mají špatný zdravotní stav a neprojdou psychologickými testy, tak je to pro nás také limitující. Je obrovský stále zatím neutuchající zájem o službu v armádě, kdy každoročně řádově rosteme o 1000 až 1200 vlastně vojáků z povolání. Vojáci vidí perspektivu v té armádě a vidí, že se do ní investuje a vidí, že to je vlastně organizace, která má obrovskou prestiž ve společnosti. Konkrétní investice má přislíbené i Univerzita obrany. Potřebné jsou nové moderní laboratoře, multifunkční aula, knihovna nebo logistické centrum. Do budoucna bude pro větší počty studentů také potřeba upravit jejich ubytování. Rosice hostili 14. ročník vozatajských závodů. Atraktivní podívaná přilákala i přes úmorné vedro opět řadu diváků. V Rosicích u Brna se konala kvalifikace na mistrovství republiky chladnokrevných koní. Vozatajské závody byly na závodišti u Plynostavu k vidění již po 14. Vozatajský závod to se jezdí s vozíkem, to je jedna disciplína a další disciplíny budou ovladatelnou skládou. Bude jezdit mezi kuželama, tam jsou balonky a nesmí zhodit, to jsou trestní body. Pak další disciplína je atletická, to se přihazuje závaží a ten kuň prostě bez donucovacích prostředků musí, co utáhne, to utáhne. Kdo utáhne nejvíc, tak vyhrává. V Rosicích se představila i řada jezdeckých párů, které nesoutěžili, ale pouze bavili diváky. Kvalifikace se zúčastnilo celkem 14 párů. Na trať vyjel také mistr Evropy Oskar Sněhota. No, líbí se mi hodně v Rosicích, protože se jezdím pravidelně už kolik roků, tak vždycky jiné počasí, je to i lidi, návštěvnost, je to tady pěkný areál, pěkný závody.
Jezdeckého velikána ve formanské jízdě postihl technický problém. Učil jsem si vůz a bohužel to vypadlo ojátko na vozu. Nevím, co tam nebyla závlačka nebo co, já jsem se nevšiml, že to nebylo moje, tak to bylo půjčený. A tak jsem nedokončil, no, škoda, měl jsem to rozjetý pěkně. Tradiční akce přilákala závodníky z celé republiky. První závod, takzvané rosické derby, ovládl Roman Svoboda. Jeho i ostatním výkonům tleskali necelé 300 přihlížejících. Jan Šibík patří mezi přední české fotoreportéry. Nová výstava ukazuje fotografie z let 2007 až 2016 a zachycuje události, které změnily svět. Přírodní katastrofy i následky autoritářských režimů. Diktátorský režim v KLDR, místo, kudy se prohnal supertajfun, nebo cesta uprchlíků po balkánské stezce. Fotograf Jan Šibík objíždí místa, kterým se lidé spíš vyhýbají a zachycuje jejich atmosféru. První fotka, která příchozího upoutá na nové výstavě v Brněnské galerii architektury, vznikla při arabském jaru v roce 2011. Symbolikou většiny revolucí je Viktorka. Problém je v tom, že ta Viktorka je zakrvácená a mně právě připadne, že to je symbolický obraz všech těch arabských revolucí, kde byly nějaké naděje, bohužel ty naděje byly utopeny v krvi. Výstava se jmenuje 10 let, stejně jako kniha, která spolu s ní vznikla. Fotografie mapují uplynulou dekádu, během které se svět znatelně proměnil. Střípky z Šibíkových 12 vybraných cest pak dávají dohromady jednu nepříliš veselou mozaiku. Začíná to Severní Koreou jako zemí, kde je nejmenší míra svobody a totalitní režim. Potom vlastně součástí té výstavy je třeba, že jsem ve slamu Kibera, což je takový nebezpečný slam v Nairobi, tak jsem fotil prostitutky, které jsou pouze pro tu nejnižší společenskou třídu. Samozřejmě jsem nemohl opominout arabské revoluce, fotografoval jsem v Egyptě a v Libii. Je tady zastoupena samozřejmě uprchlická krize, je tady jeden z největších super tajfunů, který za poslední desetiletí byl, a to super tajfun Haiyan na Filipínách. A je tady i revoluce na Ukrajině. Uprchlické krizi se reportážní fotograf věnoval 3 roky na 9 různých místech, protože ta nejvíc ovlivnila i život v Evropě. Sám s postupem času měnil na tuto problematiku názor. Ze začátku jsem měl pocit, že je potřeba těm lidem hodně pomáhat, ale potom jsem vlastně jakoby zjišťoval i takový fakty, že ne všichni ty lidé je možný přestěhovat do Evropy. Takže my bychom vlastně měli být aktivní v těch zemích, kde vlastně hrozí nějaká ta potenciální uprchlická krize. Snímky větších i menších formátů zůstanou na Starobrněnské ulici až do 14. září. Kromě pondělí si je lidé můžou přijít prohlédnout každý den od 10 do 18 hodin. V brněnských Bosonohách se opět závodilo. Místní soutěž, při které startující válí pivní sud do kopce, se tentokrát zúčastnilo na 40 lidí. Vyválet sud do kopce. To byl hlavní úkol účastníků bosonožského sudovalu. Rozhodně se ale nejednalo o jednoduchou disciplínu. Ten pivní sud, to je starý hliníkový hekťák, ten váží 17,5 kg. Ten kopec má 55 metrů a ti nejrychlejší tam dosahují časy kolem 15 vteřin. Zcela unikátní disciplína se koná pouze a jen v brněnské čtvrti Bosonohy a místní jsou na ní patřičně hrdí. Už jsem to zkoušel před x lety, VIP, tady byla akce. Měli jsme to po 20 metrech na takovou štafetu, tak jsem šel ten první úsek a sud mi ulít, tak jsem ho vzal pod páž a utíkal jsem. Pro zúčastněné hraje velkou roli také motivace. Odměny jsou vynikající, orosené od brněnského pivovaru. 50-litrový sud piva je hlavní cena, pak samozřejmě poháry, medaile a nějaké takové věcné ceny. Jedním z hlavních partnerů tradičního podniku je i městská část, která přispívá částkou 40 tisíc korun. Podle nás je to dobré zachovávat takové ty tradice, když se nedá říct, že to je tradice velkého rozsahu, ale už přesáhla hranice naší obce, chodil jsem z okolí. Akci doplnili i večerní koncerty několika brněnských kapel. U myslivecké chaty se lidé bavili až do rána. V Hodoníně se sešel prezident České republiky Miloš Zeman se svým slovenským protějškem Andrejem Kiskou. Zahájili zde jízdu historickým vlakem, která připomíná sté výročí vzniku společného státu.
Prezidenti České a Slovenské republiky Miloš Zeman a Andrej Kiska přiletěli do Hodonína v neděli 29. července kolem poledne. O chvíli později dorazili k památníku prvního československého prezidenta a rodáka z tohoto města Tomáše Garrigua Masaryka, kde je přivítal starosta Hodonína Milan Lůčka a oba státníci pak položili k soše květiny. Je to akce, kterou naplánoval Pražský hrad s bratislavskou prezidentskou kanceláří u příležitosti z tého výročí československé státnosti a právě tady v Hodoníně bude začínat jedna významná společná jízda dvou prezidentů. V nedaleké železniční stanici už byla připravená vlaková souprava, která měla prezidenty odvést do Topolčianek. Tato obec z jižního Slovenska byla letním sídlem Tomáše Garrigua Masaryka od roku 1923 a další prezidenti do ní jezdili až do roku 1951. Kiska se Zemanem se do Topolčianek vydali přesně 95 let poté, co tam poprvé dorazil Masaryk. Vlak je zvláštní i tím, že bude mít v sobě zařazen vagón, salonní vagón prezidenta Masaryka, který dostal k 80. narozeninám v roce 1930. A právě v tomto vagónu oba prezidenti do Topolčanek pojedou. Letos se konají velké oslavy z tého výročí vzniku společného československého státu. Jejich součástí byl právě i historický vlak, který během roku objel a ještě objede řadu českých i slovenských měst. Slunečné počasí, dobrá nálada a všude kolem propojení českého a slovenského jazyka. Tak to vypadalo v neděli odpoledne na vrcholu Bílých Karpat, kde se opět uskutečnilo tradiční setkání národů rozdělených v roce 1993. Po 26. se sešly tisíce lidí na Velké Javořině, aby utužili přátelství mezi Čechy a Slováky. Setkání každoročně připomíná společnou minulost obou národů, kterou dokládá i Javořínský památník česko-moravsko-slovenské vzájemnosti z roku 1990, vytvořený sochařem Otmarem Olivou. Letos neslo punc nostalgie a výjimečnosti, protože si připomínáme letos 100 let od založení společné republiky. My jsme byli větším, o jednu třetinu větším státem a teď musíme dělat všechno pro to, aby to naše propojení opravdu bylo takové, že si ty hranice nebudeme ani uvědomovat. A já myslím, že se to částečně děje. A já si myslím, že to rozdělení nám vůbec neuškodilo. Čechom ani Slovákom a myslím, že ty vzťahy se právě že možno ještě zlepšily. Já chcem zaželať tomu spoločnému spolužitiu Čechov a Slovákov dalších minimálně 100 rokov, jak se to dá povedat. Návštěvníci se mohli v neděli dopoledne potkat na vrcholu Bílých Karpat s mnoha vzácnými hosty. Kromě hejtmanů několika českých a slovenských krajů dorazil na akci i bývalý slovenský prezident, který naše východní sousedy vedl v letech 2004 až 2014. Moderátorka tu povedala, že je rada, že sa nezmenili dobré vzťahy medzi Čechmi a Slovákmi. Ja hovorím, zmenili. Sú lepšie. Ešte nikdy nedokázali komunikovať politici tak spolu a navzájom si pomáhať aj v zahraničnej politike ako v súčasnosti. A čo mňa najviac teší, že majú k sebe bližšie obyčajní ľudia a občania, že sa rešpektujú a navzájom si fandíme. Slavnosti bratrství Čechů a Slováků však nebyly jen o politicích. Tisíce lidí sem přivedl také program. Příchozí se mohli zaposlouchat například do vystoupení dechové hudby Dolněmčanka, vidět tanec Veselského spolku Radošov nebo Bartošův soubor ze Zlína. Nechybělo ale také několik souborů ze slovenské strany. Myšlenka společného setkávání Čechů a Slováků vznikla v roce 1992. Tehdy to byl symbol nesouhlasu s rozdělením republiky a také vyjádření vzájemné sounáležitosti. Dnes se setkání nesou v přátelském duchu, kdy se scházejí staří známí z obou stran hranice. Kromě letní slavnosti bratrství, které v sobotu předcházelo i setkání cykloturistů z obou zemí, se na Velké Javořině každoročně koná i československá silvestrovská oslava. Dnes to byla už poslední zpráva. Přeji vám hezký zbytek dne a na viděnou se těším zase příště.